Čau lidičky, dneska bych vám chtěl ukázat, jak v Pinaklu 21 dokážeme nastavit rychlost maximálně, zpomaleně a jak můžeme nastavit opačný. Mají to tady malinko trošku pozměněný, než jsme zvyklí. Takže vložím si klip nějaký na osu a tady můžeme vidět, jak Ale pojď to taky, Matějo. Je na tátě. a nyní zkusíme nějaký třeba zpomalení, zrychlení. Tak kde pak by se to asi dalo najít. Takže tady máme editor. A tady máme vlastnosti, opravy, efekt, posuvník, přechod a mapování času. To mapování času, to je právě ten fígl, kde se nastavuje rychlost a můžeme tady klíčovat tento klip. Takže tady máme podle časového kódlu, podle obrázku, kotvy, natažení, rychlost. Tady máme 100%, tady máme vidět, jak se nastavuje rychlost, video opačně, plynulý pohyb, udržovat hladinu, zvuk a pak vyresetovat. Takže tady si můžeme první co udělat, takže můžeme si, pokud chceme zpomalit ten klip, takže tímto způsobem zpomalíme komplet celý klip s tím, že když ho zpomalím, tak se nám natáhne na větší dílku časovou. Tak, tady máme to natažený. Můžeme to zkusit. Takže v tomto náhledu to běhá tak, že se to musí se tomu dát čas, aby se to přepočítalo. A už máme nějaký začátek přepočítaný. Vypnu zvuk, aby nás to tady nerušilo. Takže když chceme potom označit klip, když tady máme 10 a chceme to nastavit zpátky, tak dáme tuto šipku, to znamená resetovat rychlost. A jsme na 100%. Potom, kdybychom to chtěli dát opačně, takže zmáčkneme tlačítko opačně a celý klip jede pospátku. Tady na ose vlastně jedu zleva doprava a tady vidíme nahoře, že ten pohyb je opačně. Že vidíme, jak voda teče opačně. A pak tady máme další možnost, že Pinnacle umožňuje klíčování, teda plynulé nastavení rychlosti v jednom klipu. A začneme s tím, že zapneme tady to klíčování. S tím, že tady začínají být značky a mezi nima se dá přepínat. Takže máme jednu možnost, pokud my tady zmáčkneme tuto značku, tak už můžeme nastavovat rychlost videa, a nebo naopak můžeme přímo posunout jezdce a tím to nastavíme a ten bod se udělá sám klíčovací. Mezi těmato body můžeme těmato šipkama se přepínat. Takže když chci zrušit tento bod, tak zmáčknu tuto značku přeškrtnutou a zrušil se. Chci vytvořit nový, tady si můžu nastavit
větší rychlost. Takže se to udělá. Přepneme na další bod. Chci ho zrušit, dám přiškrtnou značku. To můžeme posunout zpátky. Takže tímto způsobem se dá nastavit klíčování rychlosti. A zase musíme čekat, až se to přepočítá. Tento pináklo je spíš očekání. Nebo nevím. Takže chceme nastavit rychlost. Není to pravým tlačítkem a tady je taky rychlost. Upravit. Dáme odstranit. Rychlost tady je taky přidat. Ještě dáme jednou. Nový projekt, film, neukládat, poslední import, stáhneme si tam. Rychlost přidat. Takže tímto způsobem jde nastavit. Nastavit rychlost celého toho klipu, ale pokud chceme klíčovat rychlost plynule, tak si zmáčkneme editor, mapování času a zde můžeme po stisku tohoto tlačítka zapnuto, vypnuto klíčování, takže ho zapínám a můžeme plynule nastavovat rychlost. Zpomalení. A nebo zrychlení. Tady by to šlo ještě nastavit. Takže jak máme tuto časovou osu, tak tato časová osa se rovná této vzdálenosti. Takže pokud chceme přepínat mezi těmito značkami, použijeme tyto šipky. Pokud chceme úpravu naší rychlosti zrušit, tak buď to dáme tuto šipku. A máme vlastně tu původní rychlost, co jsme měli. Takže pokud vám toto video pomohlo, můžete mu dát like nebo se stát odběratelem mého YouTube kanálu. Pokud byste chtěli natočit nějaký návod, tak stačí písnout na můj mail nebo na můj YouTube kanál, nebo pod to video můžete napsat nějaký svůj názor. Tak jo, zdravím. Užijte si hezký Vánoce a nový rok. Zdraví Honza. Mějte se. Čavec.